Jack. There's a statewide APB out on it. Jack's okay. He has something up his sleeve. He's not worried about being caught. How do we help? We go after the other side of the equation. Jack has a legion and its cronies running scared. We go after the doctor and some of the other guys. But the whole department breathing down our necks. It's time for action, Herschel. It's time for change. Jack's crossed the Rubicon, and we have to be on the other side ready to help him. Christ, what was that? Explosion. Something big. Whoa. Reds? You think those Rusky sons of bitches that dropped the H-bomb on us? Calm down, Herschel. We need to be ready for the call. I'm not waiting for an invitation. Get in the car and head for the cloud. KGPL can give us the details on the way. Tyjo, to byl výbuch jak prase. All units, reports of an explosion. Location, uncertain location. It's south of Santa Monica. West of, stand by for further. All units, car 88K reports an explosion downtown. Repeating, 88K is reporting an explosion downtown. We have looters around the corner. Cuff them or put them down. We need to get this area under control. You don't shoot at cops, you little prick! Get that bastard cold! Now ain't the time to be looking for a profit, asshole! The commander will want us at the scene. Let's go. Jesus. I'd never seen nothing like this. I wish I could say the same. It's like a bomb's gone off. Jesus Christ. Poor people. We gotta find out what went down. Ty kokso, to je fakt jak normálně, kdyby tady bouchla bomba. You're late, Phelps. Get delayed? What in God's name happened here? Wasn't nuclear. If it was, we'd all be dead from the radiation. That's reassuring. What's radiation? Everyone inside the factory was vaporized. Look at the size of that crater. What's going on over there? The mayor is going on television, appealing for calm. Television? Who can afford one of those things? Že jo. You're looking at the remains of Nicholson electroplating. I have an idea of what might have caused the explosion, but I'm only guessing. Have a look around the rubble, see if you come up with anything. Worlds turn upside down, Cole. Then it's time for us to do our jobs. Vaporized. Oh, brother. Rád bych věděl, co tohle má být za animaci. Huh? Oh. It doesn't appear to be connected. Jasně, to je televize. That's it, Mr. Mayor. We're wrapped. Well, good. Thank you very much, son. You think it went okay? Couple of hiccups, sir, but that's to be expected. Nobody's ever done this before. We'll get better with practice. That maybe goes for me too, son. Should have played it a little more somber. What do you think, son? No, Mr. Mayor. You came across as, very resolute. We'll need to check that. Co auto to odhodilo. Sweet heavens above. Ještě než půjdu tam, jak stojí ti borci, co... Bota. Circumstantial. I thought Forvix was a tough break.
Detective, I think I got something here. Any idea what this is? A very large egg cup? A Viking helmet? How would I know, Phelps? Try putting it back together. Looks to PAW me like some kind of was machine major. component. An airplane part, maybe. Ale letadlo neletělo. No to nemůžeme vědět, že? Jsme se tam nedívali. Nope. Nope. No good to me. Botu už jsem prohledal. A tady? Výběrová paradelna je Looks 2620. like all that's left. Try the laundry tag. No neříkej mi, že to je jediný, co z toho borce zbylo, ty brďo. To by byl docela krvák. No, ale vlastně by mě to asi ani nemělo překvapit, že? Detective, you seen this yet? Come take a look. Blew the locker open, but shielded the contents. Let's see what we got in here. Tomoko Okamoto? Japonec? Jo, ta Tomoko Okamotová. Tomoko Akamoto. Japanese name. Any ideas, Herschel? Ronička? None that I care to utter for public consumption. Ne, od Venuše to není. Foťák. Oh, only OSS agents use these things. We'll need to get the film developed to see if there's an espionage angle. Doufám, že tam bude vyfocený i Phelps. A nahoře? Nahoře nic. What is it? A substitution cipher. The Germans used them in the war. These are cipher rings. You know what to do with them? Maybe. I used them in OCS. Harovná seká, jo. These first letters are the cipher key. The rest of the message should align itself. H rovná se K, takže H máme. Zde? Ne. A teď si na ten druhej. Já vím. Ale jak přijdu na ten druhej kruh? Rovná se K. No. A ještě tam nějaký to číslo, 133. Ale takový číslo tam není. A nic jiného vybrat nemůžu. KSBOJLKKVKSB, no... Počkej, co? Jo, takhle, nejprve mám vyrovnat a potom se to udělá samo, jo. No dobře, tak možná opačně, to znamená... K rovná se... H? Kde je H? Tady. Ale co těch 133? Dobře, tak K tak bude H. I když to je spíš H rovná se K, tak já bych předpokládal, že...
Tady má být K teda, a. N. Počkej, N? Proč je tam teď N? Dobře, S. Asi teď mám to teda projet. Jo, S. B, O. O. Jo, to bude adresa 133 JLK. JLK. Jo, už to bylo. JLK Q. A to bude Avenue, ne? Avenue. North Vermont XSB. X S B. It's an address. 133 North Vermont Avenue. Mám zavolat, dobrá. Hezký. Bible. A ručička. Myslíš, že tohle je paní Tomoko? Asi ani, no vedle toho je noha, se dívám. Jo, a tady je další ruka. Tak máme už ruce. To jsem našel. Tak jdem zavolat na tu... When I first saw the cloud, I thought we were all done for. Let me know if you find any evidence of the VIGs. Jo, takže mám nejprve zavolat a potom... I'm Fred Nicholson. This is your place? What's left of it. 32 years of work up in smoke. Aha. Can you tell us what happened? Our chief chemist, Harold McClellan, was using this area to test the new process. What exactly is this new process? That's classified information, son. Mrkáš. Zkusím intuici. Já si myslím, že kecá, ale nejsem si jistý. Jo, děkuju. A lot of people died here, Mr. Nicholson. I'm prepared to go to the press and tell them it was your fault. What is the new process? A way to chemically polish aluminum. It's traditionally done by hand. It's extremely labor intensive. The process could be worth millions. Who is Tomoko Akamoto? Dr. McClellan's personal assistant. She came highly recommended. Zase kecáš. Mám něco s Tomoko? Zkusím. Akamoto was involved in industrial espionage. Was she working for you or for a foreign government? That's a ridiculous assertion. How can you possibly say she was a spy? Třeba ta kamera? How many of your other employees carry spy cameras in their handbags? To nebyla kabelka úplně. Joseph, she was selling me out. If she wasn't a foreign spy, who could she have been working for? There could be other plating companies, but the big customers for the process are the aircraft manufacturers. Aha. Lockheed, Boeing, Hughes, North American. What can you tell us about McClellan? A brilliant chemist. He approached me a few months ago with the idea for the new process. So no one has ever done this before? No, but it's legitimate research. Ty se skecáš. So you thought McClellan could do what no one else could do?
You were prepared to take that risk. Look, he was a trained chemist, and his ideas could revolutionize electroplating. And you would be rich. I'm a businessman. What's wrong with turning a buck? You blew up 6 blocks! God knows how many people are dead. I regret that. That's laudable. We'll be in touch, Mr. Nicholson. Can you send us Dr. McClellan and Miss Akamoto's personnel files? I will if I can find them. By the way, we also found the collar of a shirt. It has a laundry tag. They're likely to be Dr. McClellan. The majority of people who worked here don't use a laundry service. No dobře, tak jdeme hustě policejní a hasičské auta. No dobrá, tak jdeme zavolat. Jo, já vím, já právě teďka nechci. Já potřebuji zavolat, že jo, nejprve telefonem. O. Tak já se tady otočím. Ten telefon byl někde tady, že? Tady, už ho vidím svítit. Oceňuju. Achievement? Děkuju. Oceňuju, že teďka nikde tady nevidíte jediný auto. To je hezký detail. Detective Phelps, badge 1247. How can I help, detective? How can I help, detective? Can you speak to someone at the Army Air Force base for me, please? Of course, detective. Tell them I have what I believe is an aircraft part. Přesně It's tak, polished Pepičku. metal, light for its size. It looks like a cone of some sort. It's stamped on the inside. P&W Wasp Major R4360. I'll get back to you, detective, when you check in for messages. Anything else? I need an address for Superior Laundry Services. Closest store to your location is in Wilshire, 4766 Melrose Avenue. Thanks for your help. Takže buď prádelná, nebo ta rozluštěná adresa. Tak půjdem... půjdem postupně. You think McClellan went up in smoke? Or is he still alive? You could ask the same question about Tomoko Akamoto. I guess you could. You got an answer? Not yet. I'm working on it. To teda. No, takovýhle prádelny to my u nás neznáme, samozřejmě. What do you need? Hádej, šmudlo. Phelps and Biggs, LAPD. We have one of your laundry tags. Can you tell us who it might belong to? Are you kidding? I got work to do, Mac. Here's the customer book. Knock yourself out. No tak pro mě. Was J2620, Cole. Oscar Hangstorm. Who is Hangstrom? Could be someone else from the factory. Does he have an address? No. Dead end. Thank you for all your help, sir. Yeah, fuck you too. Tento pán byl... Telefon? Tady je telefon. Operator, message for KGPL. Putting you through now. Phelps, 1247. How could I help, detective? I need an address for an Oscar Hangstrom. Checking. No residential listing for anyone by that name, detective. Sorry. Thanks, man. Sakra, zatím je to všechno v takovém prostoru, kde je tak neuvěřitelný hluk, že skoro není rozumět těm jednotlivým. Na koho troubíš, frajere? Já jsem tady zaparkovaný, já nevím, co děláš. Úplně v klidu.
V tom případě jedeme na tu rozluštěnou adresu. Tady? Ani omylem, to je... To bude... A počkat, tady se dá projet. Acme Store! Aha, takže tam nakupuje Vilda Coyote. Aha, ona tady fakt... Well, well. Why the cloak and dagger routine, Miss Akamoto? V jedničce, jo, nahoře. A kde tady jsou byty? Jo, takhle. Asi jednička, co? No. Somebody turned the place over. Better watch your step. To teda jo. Do you think I could fit in there? I couldn't fit in there. I'd like to think you would have had something more to say about getting shoved in a fridge, Herschel. Hádám, že pán úžasný vědec? Jeans Lindbergh. Very expensive watch. Favored by flyboys. I always wanted one as a kid. That's funny. As a kid, all I wanted was some food on the table. Docela prsten. Could be a class ring. Tyjo, já jsem za promoci nedostával prsten od fakulty. Asi hádám, že byl zastřelen. One to the head, one to the heart. Point blank. Ne. Co? Jo, to bylo na ten prsten zoom, jo. Já spíše si tady něco... Ne, dolů jít nemůžu. Policie... Aha. You know what this is, Biggs? Sure. That apartment gives you one of those when you retire. Takže bývalý policajt. Asi nic. Tady očividně ji dostal. A pak ho táhli do té lednice. Jo. Když je teda zajímavý, že to tady je přerušený, že? Ta krev. Tady něco bliká na mě. Jo, další dárek od Venuše. Interesting dame, this Sakamoto. What is it exactly? Microfilm. A document shrunk to the size of your thumbnail. Rod must have amazing eyesight. Achievement? Biggs, edge 525. I'll need a couple of black and whites at 133 North Vermont Avenue, Wilshire. We'll need an ambulance in the corner. Probably a team from technical services as well. A teď můžu zavolat já, to je taky dobrý. Operator, give me R&I. Putting you through now. Detective Phelps, badge 1247, messages please. You need to call Ray Pinker urgently.
Can you put me through? It's ringing now. We're on our way in. Nix that. I got a message from Lindbergh Field. An airplane tech there identified your part. What is it? He said it was a prop spinner from either a Corsair or a B-50. A what? Fits over the center of the propeller and protects the pitch gearing. So it's a military part. Could be, but get this. The Spruce Goose runs 8 Wasp R-4360s. I think you better get over there and check it out. We're on it. Roger Dodger. Užijte si, chlapci, tu mrtvolu. Ještě mě napadá, je tady někde. Nějaké noviny? Nie. Dobré. Tak jedem. A kde jsou policajti mimochodem? Už by měli přijíždět teoreticky. Tím mám na mysli ty naše kolegy. Kde? Bixi? Kde jsou ti naši kolegové? Vždycky přijížděli, když jsme je takhle volali, tak už byli vidět. A tady možná už někdo jede. Tak já myslím, že se budete o něčem bavit a vy mlčíte. Hello. This is a military project, gentlemen. Can you state your business? MPC. Phelps and Biggs, LAPD. We're investigating the explosion. We have reason to believe there may be a link to Hughes' aircraft. I'm sorry, I can't help you there, Detective. Without authorization from Military HQ, you won't be allowed onto this facility. What seems to be the problem, gentlemen? Hey, Biggs. You're not still with the LAPD. Right so, mates. Can you help us out here? Sure. What seems to be the problem? We're working the big explosion at the electroplating plant. I found a part there that belongs to one of your planes. I work head of security for Mr. Hughes now. I'll take full responsibility. I'm sure we can clear this up. Follow me. It's the big hangar. You can't miss it. Who is Mapes? And what's his connection to Howard Hughes? Vernon Mapes used to work Advice. Word is he runs fuck pads for Hughes' starlets. A pimp. Earl and Mapes would seem. Mapes was the role model for creeps like Earl. Follow me. I am following you. Dobrý den. Je vidět, že Phelps se slušně vychová, protože ho okamžitě pozdravil. Tak tohle je to slavné letadlo. B-50. That thing really fly? Mr. Hughes believes so. Amazing, isn't she? So, this is the Spruce Goose. Jesus Christ, Biggs, you want to get me fired? Mr. Hughes hates that fucking name. It's the H-4 Hercules to you. Okay, pardon. A few questions, Mr. Mapes. Call me Vernon, kid. Fire away. Do you know anything about the explosion that happened at Nicholson Electroplating this morning? No more than anyone else. Heard the boom while I was shaving. Almost shit my pants. Thought it was Pearl all over again. Jo, viděl jsem ten pohled. But you had no personal contact with any of the employees. And you have no idea what caused the explosion. I'm in security. I handle Mr. Hughes' personal interests, if you get my meaning. I'm not directly involved in manufacturing. Do you know Tomoko Akamoto? Never heard of the broad. Why? You don't happen to wear an LAPD tie pin, do you, Mapes? Sometimes. I have a couple of them from my days on the force. Do you know the chief chemist at Nicholson Electroplating, a Harold McClellan? I've heard of the guy. He was pitching some fancy process to the company.
Kecáš. Můžu předložit toto? We know that you were sending parts to Nicholson for děkuju. testing. Question is whether you were going through Nicholson or cutting your own deal with McClellan. Interesting theory, kid. How you gonna prove any of that? No, mám tady ten kužel. We found a prop spinner in the wreckage. We believe it belongs to this aircraft. We sent them some aluminum parts to test. Howard and the Boffins were interested in this guy McClellan's theories. McClellan was cutting out Nicholson, that's not our problem. Přestaň tam mlátit. Do you mind if we have a look around while we're here? Sure. Knock yourself out. You want to take a look inside her? Can't hurt. Dovnitř jako myšleno do toho... A počkej, tady je zlá táta. To znamená, že sem se dá jít. Rukojeť. Probably not. Cigarety nikoho nezajímají a sirky? Not much help. No, dobře, jsem trochu zklamán. That is Marie the Body McDonald. Does Hughes have her on contract to RKO? Yeah, I bet he does. Můžu to? Nemůžu. A to je ona? To kdo je? Jo? Ale... Jo, ten kvér nám určitě k ničemu nebude. Koš? Nic. Dobře, a mrknout dovnitř, takže vy jste skutečně mysleli dovnitř toho letadla? Lněný olej. No a? McClellan's process was going to replace all this. Jo, takhle. No moment, dovnitř nemůžete LAPD. No ale to jde armádní, takže teoreticky ani oni tady úplně nemůžou tak jako... Ne? To jsem docela překvapen. Páčidlo, takže někde tady byl Gordon Freeman. To v pořádku. Že jo? Latitude 24 degrees 15 minutes north, longitude 76 degrees 0 minutes west. Vůbec nemám tušení, kde by to mohlo být. Aha, to je na zjištění. 76 degrees west. 24 degrees 15 minutes north. 24:15. Degrees west. 24 degrees 15 minutes north. Let's see where this is exactly. The Bahamas. Somebody's already got their maiden flight planned. To je asi všechno.
Co dál? Tady něco svítí. Tady nahoře? Teda koule, ty si na to vyskočil normálně. To respekt. Jsem na křídle. Ale nevypadá to, že by... Dozadu? Možná? Tady? Ale no tak, asi logicky sem. Ne. Nic. Tak asi nic. Tady ještě? Dobře, tady taky nic. Už mě nenapadá kam jít. Tohle vypadá velký, no. Tady už se dál nikam nedostanu. Co toto? Motor nic. S tebou si promluvit nemůžu. S tebou si promluvit nemůžu. Tam jsem byl. Tady? Skeleton goes into a bar and orders a beer and a mop. Whitney 4360. Sure is. You know your motors. Do you mind if I take a look at the prop spinner? We're getting her ready for sea trials, so be quick about it. What's the oily covering on the metal? We coat the aluminum parts in linseed oil to preserve it from oxidization. Tak to toho moc nezjistíme. Let's see what Baker has for us. He's probably done tinkering with that camera by now. Yeah. V tom případě sněle vzhůru zpátky. Thanks for the tour, Mapes. Always happy to help the department. Hey, don't I know your face from the papers? You're the cop that's stripping that German broad. Nah, I think you got the wrong guy, Vern. Jsem schválně zvědav, poděkuji mu za to, že se ho zastal. A mimochodem přišel zvou auto, frajere. Skvěle. So McClellan was selling his new process to Hughes and cutting out Nicholson. Looks that way. This would never go all the way up to Hughes. You would have middlemen dealing with stuff like this. Someone like Mapes? The word middleman was invented for guys like Mapes. Must be a tough break being separated from your kids, Phelps. They're fine. They've got their mother and they've got each other. What about you? What about me? What have you got? A friend of mine is helping me through it. Začali se bavit úplně nečekaně najednou během cesty.
Takže jsem musel loadnout a začít znovu, abyste to taky slyšeli. Protože ještě bylo mluvit o Dali. I may as well ask you. Ask me what? The Black Dahlia. Who was it that killed that poor girl? No official charges have been pressed in the case. I know that. I'm not looking for the official version. I made a promise to the department. These are the guys who soldiered down the river. Řekni mu to. Řekni mu to. Sorry, pánové. A co jako? I got the jitters again. Straight through the red light. Said she never saw it. Jo, počkej. Tady? Any messages for me, Hopkins? Not many you'd want to hear. Newspapers wanting interviews and rookies cussing you out mostly. Nothing else. Pinker wants you in tech services. Maybe you'll be more popular downstairs. Ježíš, no dobře, tak šuká Němku, no a co ty vole, když už je 2 roky po válce, pro boha. Jak se dostanu dolů? Jako beru, no, tak podvádí ženu, ale tak... Taky bych byl na něho nasraný, ale nedal bych mu to sežrat, každých 5 vlastně dával. You're not winning any popularity contests upstairs, you know. Dík. Yeah. Where do you stand? I think you're a good cop, but I try and stay out of politics. Everybody tries to stay out of politics, Ray. Well, don't quote me on it, but I'm hoping that Parker will get the job and clean this place up. I have your photographs. You can use the magnifier. There's quite a lot of detail. Very funny. I think you're right, Ray. We have our man. You take a nice photo, Phelps. To je on. Bringing the Watcher a match for our John Doe. He's obviously the competitive bid. Can you get this over to Lockheed so we can get a name for this guy? It's already on its way. Viděl letec. Howard Hughes, millionaire, industrialist, aviator, and playboy, and Vernon Mapes, ex-dirty cop and business fixer. No, viděli jsme je spolu, že jo? A pozor, co to tady máme vytištěný? Excellent photography, Tomoko. So Tomoko had the goods on McClellan. Too bad they blew the place to hell. Is this McClellan? Can anyone make out the street number behind him? Are you kidding? With my eyesight? Best. Tak to možná bude vidět líp. 3941, no tak. Tak vidím West. I say we bust in there and find the goddamn evidence. Ještě něco jsem tam zapomněl? Ale co? Tady jsem to všechno projel. A nevypadá to, že by jako se úplně řešilo, co se tam píše. Spíš to bude určitě ta adresa.
Bylo tam napsáno West a tady je nějakých, že jo, 3, 9, 4, jo, teď to zareagovalo. Mouthpiece tore strips off me at the grand jury. Case was thrown out. Now they... Cole, can you help me with a little experiment? Use the eyedropper in front of you. One drop from each of the bottles on the desk. Place the drops in the petri dish. Jako jestli to funguje, jo, co tam bylo napsané. Kyselina chlorisita. Ne, chlorista. Lněný olej. Já předpokládám, že to bouchne místo toho, aby to zafungovalo. Acetanhydrid, pouze pro laboratorní účely. It's okay, guys. Just a little experiment. Can you guys knock it off? Everyone's still jumpy from that bang this morning. Very funny, Ray. You just took a couple of years off my life expectancy. Did the same trick to me about an hour ago. So that was the stuff that caused the explosion? I think so. Acetic anhydride is almost as explosive as nitro, and when mixed with perchloric acid, it's very unstable. It needs to be cooled constantly. We used linseed oil, but you could add any organic compound to trigger an explosion. 3 little drops. Yeah, and they were using a 100-gallon vat. Jenom... Počkej, proč se díval jsem ještě? Ještě něco? Doprčis, ale co? Mám tu lokaci? Mám. Dobře, tak ještě něco, jo. To mám. To mám. Tak ty poznámky? Ale teď už jsem přece... Celý jsem to projel. Dobře, tak něco nad tím. I found a similar tie pin along with a dead guy in a fridge. I say we bust in there and find Yeah, I say we bust in there. Možná tady ještě najít. A nějaký skvělý detail, nějaká skvělá hláška tady o téhle fotografii. Dívejte se. Dobrý, to je fakt dobrá fotka. Já myslím, že tohle si zaslouží thumbnail. No. Hey, you think those bike boys get on the other side? Is the captain moving? A skeleton goes into a bar and orders a beer and a mop. Aha. Edition, hot off the press. Aha. A je to pořád tohle auto. Takže jdeme navštívit ten dům na fotografii. Teda pokud někdy... Na druhé straně. Tak asi hádám. Někdo se to tady snažil zapálit? It's all around the floor. Ale někdo se tu snažil vysmáhnout. Hangstrom is flying today on TWA. Hangstrom is dead, Cole. Why leave your ticket behind? Mips is cleaning up.
No já to chápu, ale jo. Oskar Hengstrom. Angelika Hengstromová. A dokonce dítě Daniel Hengstrom. Chemik, respektive ne chemist. Čeče, to je skutečná fotka. Hengstrom and McClellan are the same man. The gas, Cole, the gas! We gotta get out of here right now! Look, by the stove! Shoot the gas line, Cole, we're out of here! Otevírej, dělej. No to nemyslíš váž. No počkej, ale ty ujíždíš v našem autě, který jsem si půjčil. Od tebe. Don't leave me hanging out here, Phelps. Move in. Oops. Enough games, Phelps. Take this guy out. Tak střílej. Lay into his wheel well. Come on. Get in close and steer him off the top. Security men, Cole. Stay on Mapes. Knock them off the road if you have to, but stay on that fucker. Don't go to sleep on me. Get in close. Tak střílej. Smash the son of a bitch's rear wheels. Tut. Střílej. Keep it steady and I'll try to bust this tire. Smash the son of a bitch's rear wheels. To bych musel být rychlejší. Stop right there. Get out of the car slowly. Fire a warning round. We're gonna have to go through all the security men first. I hope you're ready for a fight, Cole. Počkej, přece nebudete zabíjet vojáky, ty brďo. Jako vážně? Jako vážně? Ale to auto nebouchne. Jako,
Uvědomujete si, že jste právě postříleli asi 10 MPků, jako úplně v pohodě. Nevadí, že? V pohodě. Slečna už tady není. Dobrý den, madam. Chtěl vzít náboje, tady on už zmizel. Throw out the guns. Myslíte si, že to bouchne? Jo, bouchne. Stay in cover! Bylo vedle, ale nevadí. Co? A najednou se tady nahoru dostanem. Tohle měl Thompson na mysli. Aha, tady nikdo není. To je můj kolega, ale po kom střílí? Tady nikdo není? Ten borec zmizel. Po kom střílíš? A teď tady je WTF? Tady nade mnou. A kde? Kde je? Tady někde má být. Už tam zase je. Oh! Lips dry. Tak to jsem nečekal. You're gonna have to explain this to me again. So the guy at the chemical plant, he's planning on selling his magic formula to another company and skipping town with his assistant, but he blows himself up before he can manage it. So why the dead body in the refrigerator? Mapes, Captain. He was eliminating all competitors for the process. When it went bang, he burnt down the apartment to remove all connection between Hughes and the plant. Mapes, right. I remember Vernon Mapes. The guy had good, honest cops hanging their heads in shame.
Glad he's finally out of commission. I don't know if it'll do you any good, Phelps, but between the Spruce Goose and half the city exploding, you might just have made the case of the decade. Jej. A teď můžeme jít společně na poslední případ téhle hry. Protože tenhle byl DLCčkovej. Nebo respektive někteří ho dostali za... Jednu stopu jsem nenašel. Nedostali ho někteří jako předobě návkový bonus nebo tak nějak. Good morning, Doctor. And a good morning to you too, Elsa. You look radiant. Thank you, Doctor. We haven't been seeing much of you lately, Elsa. You've been missing appointments. I'm sorry, Doctor. I've been feeling much better. That's very good to hear. And what has brought about this improvement? It's the new man in my life. He's convinced me to fight my addiction. Ah, the policeman from the newspapers. How has he coped with his fall from grace? He can finally see things from a human perspective, rather than the ivory tower he created for himself. It's making him stronger. It's making me stronger helping him. You wouldn't make a bad analyst yourself, Elsa. Should we swap seats? We're both finding we have a lot to live up to. And what is that? In my case, Lou. He went through hell along with me and still came out smiling. In Cole's case, his friend, Jack Kelso. Kelso? You've heard of him? Ah, yeah. No, I just like the sound of his name. Cole and Jack are working on a case together. Is Jack a policeman too? No, he works for the district attorney. What? He's a special investigator. I thought you didn't know him. I have never met the gentleman in question. He has been looking into Lou's case. Cole thinks it might be linked to some fires he's investigating. You look pale, Doctor. It's cold in here, Elsa. I think I'll close the window. Mi si zavřel okno, říkal. Ale jasně, on jsou dveře. Why are you looking at me like that, Elsa? You arranged for Lou to work at Elysian Fields, Doctor. Your fears are unfounded. I meet many people in my line of work. There are many ways that people can be helped. Finding them work is just one of them. I don't believe you, Doctor. I've seen you with Monroe at the club. I'm sorry that you have come to that conclusion, Elsa. I've always so enjoyed our conversation. I can see your future, Elsa. And Cole, the policeman. And Jack, the investigator. It's an unfortunate and grisly end. Jo, a zabil ho, že? I've come to help you, Doctor. To help you cross over. All your sins will be forgiven in the next life. A byla unesena, jasně. It's gotta be one of these places. Počkej, má furt prostřelenou tu ruku. No tak logicky. The arsonist's a bug sprayer. It must have worked at one of these joints. Tak asi od začátku. Koho troubíš, ty kokso?
Jinou tak jdem. Jsem se zamyslel a málem jsem to přejel. You got a problem? How? Noviny How tam many jsou. guys you have working here, Pop? Who's asking, son? It could be official or unofficial. Depends on how you want to play it. You should get to a hospital, son. That arm of yours appears to be letting in daylight. Save the pity for the other guys. They're the ones who need it. I'm looking for a big cowboy who works pest control. Does he work here? We don't have anyone like that here. You sure? I'm not the type of guy you want coming back. Yeah, I'm sure. Has that just been paid look about him? Aha. What have you got? Looks like a drug overdose. Get away from him, Phelps. This is my case. Shut your fucking mouth. Since when does a bagman work a case? I knew this creep was in on the morphine heist. Victim of his own product. Hey, detective! Can we back it off a notch? This is getting out of hand. There's a time to talk and a time to shut up. Now is the time to be quiet, son. Courtney Sheldon was a corpsman, Roy. He served his country. He went out with a medical kit and an Army 45 into places that made the Valley of Death look like a picnic. He was either naive enough or dumb enough to get involved in the Suburban Redevelopment Fund, along with the mayor, the DA, Monroe, and a certain crooked cop. He was involved in the morphine heist, but he has a puncture wound in his jugular, which makes this a murder case. He was a better man than you'll ever know. You say one more word about him and I will blow your fucking head off! You finally lost it, partner. I have a pretty good idea why Sheldon's dead. And I know about Monroe. Your vast, corrupt future is draining away as we speak. I got better things to do than argue the rub with you. Stay with him until the coroner gets here. Make sure technical services bags the evidence. If you let this creep anywhere near it, I'll come looking for you. Yes, sir. You know, Phelps, you're not the worst asshole going around. Thanks, Herschel. Dobrá, takže tady nedělá. I toto je moje auto. Takže další je jaderná deratizace. Myslíš, že tady má projedu? Asi ne. Ups. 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 Všechno je v pořádku. Všechno je v pořádku. Všechno je naprosto v pořádku. Aha. Tady. Jaderná. Welcome to Nuclear. What can I do you for? I work for the DA. I need to speak with an exterminator, big guy with a cowboy accent. We have only 3 people work here. Me and 2 Mexicans. They're both on the scrawny side. Thanks for your help. Wow. That sure looks like a beauty. Že jo, mám díru v ruce jako prase, díky kluci. Takže zcela nečekaně je toto poslední místo. Hubení škůdců Westlake. Jeď, fízle. Tentokrát jsem z toho vyjel trochu líp. Sorry. Hello? I work for the DA. I'm looking for a big cowboy who does extermination. Anyone like that working here? Well, I wouldn't want to get anyone into any trouble. We could do this the hard way. An address?
Yeah, he lives in a bunkhouse on the remains of the old Rancho Rincon. Thanks. Jo, teď ho najdou mrtvýho, že? Nebo našli ho mrtvýho. Cole, you made it. What's this got to do with me, Rusty? Dr. Fontaine, prominent shrink, dead in his patient's room. Spine snapped like a twig. The suspect is one of his mental patients. I've met Fontaine. His last patient was Elsa Lichtman, Cole. She's missing. Nurse said that she saw some big Boris Karloff type carry her out of here. The best thing that you can do to help me, Rusty, is let me take a look around. Sure thing, Cole. This way. Noviny? Obyčejné noviny. Take your time. I'll give you and the doctor some privacy. Leelande, níže je seznam pozemků, o které jste žádal. Můj společník každý navštívil a podrobně je prozkoumal a z toho, co mi říkal, vešel pohlídku a z toho, co mi řekl, jsem usoudil, že tyto rodiny a obyvatele již dané potřebují asistenci poskytovanou naším relokačním programem. Srdečně pozdraví doktor Harlan J. Fontaine. Fontaine was having the houses burned for Monroe. Odpovědnost promluvit s Curtisem. Monroe wasn't happy. People started dying and it attracted attention. And the doctor lost control. A tady? Harlande, takhle naše dohoda nezněla, tvůj společník překračuje hranice, skroč si ho nebo podniknu všechny kroky, které budou potřeba. A asi jsem dostal achievement za to, že jsem našel 95% těch, že? Důkazů. A tady jsou poslední noviny. Takže mi chci říct, že jsem nenašel dvoje? Pamatuji to dobře? No. That goddamn pet lunatic of yours is burning down our houses. Keep your voice down, Leland. Control is of the essence. Keep your voice down. Do you know how much these sons of bitches charge for lunch? Fuck them! Leland, we will not solve our problems by announcing them to the general public. We only speed ourselves on our way to the gallows. He's your imbecile, Harlan. Get him under control or get rid of him. Speaking of which, I've had to dispose of our young medical student. What? Certainly are a cold character, Harlan. He has a friend called Kelso who knows all about the development on Normandy Avenue. I know about Kelso. And you thought it unimportant to inform me. I thought I could take care of it. Have you? No, I haven't. Kelso works for Benson. Is he reliable? No, he's totally unreliable. But he has so many pernicious habits, he's got nowhere to run. Can you take care of Kelso? Don't push me, Harlan. Get rid of the fruitcake. It's no longer necessary. I'll take care of Jack Kelso. Tak schválně, dvoje nebo jedny noviny. O jedněch vím samozřejmě. Úplně v prvním případu. První věc. Ajajajaj. No, já to nemůžu přeskočit. Můžu, Tak co? 12 nebo 11? 11, takže dvoje noviny. Jedny vím a ty další někde asi budou taky. A co tady tenhle pošuk? Hele, zapalovač. Iha? To úplně nezní jako
Počkej, ten Aira nebo cože? Že by to byl jeho zapalovač? Ještě na něco na něm a co? Když zapalovač mám. No však a co jako? Tak ho označ. Ještě furt, jo. Tak to bude určitě ten zapalovač. No však... Co s ním víc? Tady. By a monster of your own creation, Dr. Fontaine. I've heard that story somewhere before. Toto mi chybělo. Good doctor has been marking this map. A je, no ještě štěstí, že to tady funguje. Ještě asi dole, že? Edgewood Grove, McCarthy Vista, Crescent Heights, Rancho Escondido. Do those names mean anything to you, Herschel? Yeah. How come? New houses, all being built in the path of the freeway? Aha, takže by proto to oni... Jasně, oni by vlastnili ty pozemky, ty baráky by vyhořely, ale prodali by je za dráž, že? Logicky. A ta mapa? Jo, a asi předpokládám, že vlastně nemůžu je položit všechny tři, že? Je to? Je to hotový. Ještě něco tady? Jo, to je... krev Elzy. So much for your foresight, doctor. Nějaký stopy nebo tak? Vypadá to, že ne. I doubt it. Co to tam? Nemůžu se podívat? Našel jsem všechno? Nenašel. Wake up, Cole. Už jsem probuzený. To morfium, co jsme tady viděli, je poslední stopa, která mi chybí. Ale...
Počkej, možná ne tohle morfium, ale jiný morfium. Někde tady má být morfium a to je poslední, co mi chybí. A samozřejmě morfium vidím tam za dveřima, ale... Uhni, Fontaine. Tady, že jo? Je to tak? Morphine Cabinet Clue mám dostat. Jenže... Tady je to. Ano, to je to morfium. Silně návykové, bacha. Looks like Fontaine has finally dispensed his last treatment. Toto mi chybělo. Jack was wrong. It's not about insurance, it's about eminent domain. What are you talking about, Cole? The government reclaims the land in the path of the freeway and pays the improved value of the land with the new houses sitting on it. What about the stiffs who paid their deposits? Worst case, they get their money back. But the syndicate pockets millions on the improved value of the land. So where does Jack's boss come into it? He's the key. He carries the insurance. The insurance proves how much the houses are worth. And they're worth nothing? Firewood, all of them. That's about as neat a scam as you can imagine. How are we going to prove any of this, Cole? Doctor's dead. Monroe nearly bled to death. If they get Jack... We need the firebug. The Okie cowboy. Get him, get Elsa. Get him, get all of them. Ježiš, já nevidím nic. No toho střihu jste si asi všimli, ale... To je nějaký tmavý. Hello? Guess nobody's home. Wow. Plamenomet. Most guys bring home a 45 or an M1. This is pretty extreme. Nic, okej. Aha, wow. Tak tohle je taky trochu extrémní. Takže to bude ten stejný člověk, co jsme tam našli toho origami, co? Quite a flock you got here, kid. A to bude ten plagát Monroe, ne? No jasně. Je hezký, jak to poctivě zase složil. A strange obsession. Jo.
Fotky, že? Kuš, nemůžu se tam trefit. I know those faces. To je cool. Jesus Christ, I know every one of them. To bude ten plamenomečík určitě. Ten vzadu, ne? Tak logicky. Ten Aira, fakt, že jo? Dobrý záchod. Počkej, tam venku něco fakt je. Ale to nic neznamená. Kleště. Těžítko. No, to nevypadá jako těžítko. To spíš vypadá jako kus toho zařízení na ty plyny. Tady ještě jsem nebyl. Kde? Jo, šroubovák. To teda je, ale šroubovák. Jo, to jsem zase u toho krbu. Tady. Konečně si vzal tu baterku, teda tu bych si vzal hned na začátku. Cigarety. A spíš krabička cigaret. Od cigaret. Tybrdo, tak co jsem kde vynechal? Jo, počkej, tady jsem nebyl. Skvělý. Kluk má ještě Thompsona. Aby kdyby náhodou ten plamenomet nestačil, tak ještě máš Thompsona. Toto. Říční tunely Los Angeles, jo. The river tunnels. This guy's a tunnel rat. To je až ve Vietnamu, ale tunnel rat. Oh my God, Ira. You poor backward son of a bitch. Ale telefon má funkční. Jasně. Peterson, I'm going to need some help. I've got Monroe, Fontaine, and all the others. It's all tied up nicely. It goes all the way to the top. Meet me at the LA River Tunnel entrance just north of the First Street Bridge in half an hour. Don't ask questions. Just be there. This is DA's investigator Jack Kelso. I have an urgent radio message for Detective Cole Phelps. Se docela divím, že tu ruku dokáže takhle v pohodě používat. No možná je... Go ahead, KGPL. 11K, see the man. A 207 just occurred on the spillway north of the First Street Bridge. DA's investigator Jack Kelso reports a kidnapping suspect outstanding in the LA River tunnel system with a hostage. 11K, handle Roger code that. 3. The hell is Jack playing at? Like a suicide note.
Half the LAPD will be down there hunting for us. We need to get there first. All units on all frequencies stand by. Car 86 Adam is in pursuit of suspect vehicle heading southwest on Sunset Boulevard. Suspect vehicle belonging to Jack Kelso, described as a Navy Chevrolet Fleetline. License number 4, William 0286. Car 86 Adam is in pursuit. Picked up his car. I'll need help to make it to the river. To budou oni. That's Kelso's car. Ty bro, eskortujte Jacka Kelsa, fakt jo. All units, Chief Morrow reports that the suspect is armed and extremely dangerous. Repeat, extremely dangerous. Suspect vehicle to be disabled immediately. If necessary, Já jsem nic neudělal, protože mě střílíš. Jo, dobrý. Repeat to the Chevy Fleetline Navy Blue, westbound on 5th Street. All units, we have a new suspect vehicle. Shop number 13516. Repeating, shop 13516 is a second suspect vehicle, described as a green Hudson Commodore, license 3 Sam 0102, reported to be aiding suspect Jack Kelso. Use caution and continue pursuit. All units, stand by for further. All units, suspect vehicle sighted heading northeast towards 3rd Street on the embankment between 3rd and 4th. Dobře, ale kdo... No, dobře, no. To bylo takový... No, dobře. No tak loadní to všechno, vrstím ti a jedem. Ještě, že se to dá skipnout. Jenom moment. Natáčím, je to v pořádku. Suspect vehicle to be disabled immediately. If necessary, use of deadly force is authorized. Suspect vehicle Já, tak to se mi nepovedlo. Repeat to the Chevy Fleetline Navy Blue, westbound on 5th Street. Já, začnu pozdě. All units, we have a new suspect vehicle. Shop number 13516. Repeating, shop 13516 is a second suspect vehicle, described as a green Hudson Commodore, license 3 Sam 0102. Ne, je tady. Aiding suspect Jack Kelso. Use caution and continue pursuit. All units, stand by for further. Bože, to smykuje to auto. Suspect vehicle sighted heading northeast towards 3rd Street on the embankment between 3rd and 4th. Wow, pardon. All units, suspect vehicle is now northbound on Los Angeles. Jedь. Car 66 Adam, 77 Adam, go to 1st and Alameda. Car 19 William, go to 1st and Vignes. Repeat 1st and Vignes. Units to handle, identify code 3. Jesus Christ! How many cops do these guys own? Už nemá moc dobře zadní pneumatiky. All units, further to the second suspect vehicle, shop 13516. Chief Morrow has authorized the use of deadly force. Repeat, use of deadly force is authorized in disabling both suspect vehicles. Jak se loadá, ty brďo. Už za náma jedou. No já vím, on jde na rávcích, no, ale tak co neděláš? Možná bych měl zavřít hubu s tou sirénou. To už jsme tady, ne, ale... Jo, zvládl jsem to, uf.
dokonce na druhý Who's this pokus. guy? Peterson, assistant DA. What's he doing He's here here? to cover our backs. I'm going in there, Jack. No one's trying to stop you. I found this at the ranch house. He's marked his routes. I'll go in here. Cole, you take the next entrance. Biggs, I need you to take the car and cover this spot here. I think that's his fail-safe exit. Cole, he's one of ours. What are you talking about? Right where you are! Got it? Got it. Peterson, you want to be DA? We'll earn your salt. So, Kelso is your boy, Peterson? And working with Phelps? A handy lad, that Kelso. Yes, he is, Chief. You can't imagine what those two have uncovered. It could go all the way to the top. I hope you won't be implicated. So, you're the new Broom, Peterson? Looks like it. And you think he'll make it out of there alive? I think he might. He's a difficult boy to get rid of. All right, Peterson. I'm listening. What's your offer? Je. Chytil jsem si to. Nemáš nikoho, chlapče. Ale ten Thompson se mi bude hodit, děkuju. Kuk. Zbytečně moc nábojů, já vím. Christ. Just missed. Jo, ale ten plamenomet tam byl zajímavý. Wow. Throw out the guns! Že jo? Ty taky. Už nemám zásobník, budu ho potřebovat. Díky za něj. Ty brdo, tady celý arzenál. A nemyslím tím samozřejmě arzenál Londýn. To si sem natahal von? A nebo je to tu jen... Nebo je to tu jen tak jako by schválně umístěno pro hráče ve smyslu vyber si, brácho. Myslím si, že ne. Myslím si, že jako... OK. To dělá Cole, kde vzal ten plamenomet, to si spíš myslím, že bude Aira. Vidím ho vlevo. You're surrounded and your buddies are dead. Kurima. Jo. Soon as he pokes his head out, we step on it. You could walk out of here or go out and try to, motherfucker! Teď bych nerad umřel.
Garanda, proč ne? I když. Thompson je Thompson. No to nemyslíš vážně, ty s tím umíš taky zacházet? OK. Aha. The water's rising. Jo, no, hehe. Myslím, že tam, no jasně, že ne. To mi mohlo být jasný, no. Já předpokládám, že zbraň změnit nemůžu. Jde to, jo. On to přežil? To vážně? Jo, vlastně tenhle Thompson zvednout nemůžu. Můžu sejmout toho borce, který tady je. A pak si vzít ten plamenomet. No počkej, tím se pojáme, jasně, musím jít přes ten most. Já to chci zkusit s tím plamenometem. Nejde to teda přeskočit, ale teďka vyzkoušíme aspoň, jestli můžu změnit zbraň. Schválně můžu? Nemůžu, OK. Musím zásadně pohnout přes ten mostík. Ten blbec má garanda. Netref se. Ne. Ne. Ještě kousek. Běž žebřík. Myslím, že je dobrý. Zvládl jsem to. A teď bude barbecue. Můžu udělat něco takovýhodle. Jako vážně? Řekl bych, že to má trochu větší dostřel, teda než je tady naznačený. Nebo dolet ten oheň. Wow. OK, teď mě to hodilo úplně někam bokem. Viděli jste, jak se to zaměřilo debilně, ty vole, konzolojní vole. Kašlu na plameno, když za to není achievement, tak na to kašlu. Vůbec tam nebudu chodit.
How long do you think you can hold out? Protože ten plamenomet je šíleně riskantní. Auweis. Škoda, že nevím, kolik mám munice. No tak. Logicky bych to nevěděli ve skutečnosti. Kde je? Ve skutečnosti, kde je ten borec? To je podezřelý. Come on! That's it. Out of ammo. Jde ze spodu. To nebylo přátelské, ale oni ke mně taky nejsou úplně přátelští. Máme díra, takže tudy hádám. Jo, to jsem tady, rozumím. Vezmeme Garanda. Toho jsem ještě moc neměl. To je zavříno. Tady je díra. Jo, tudy. Taky ne. Odsud jsem přišel. To je žebřík. Kudy má teď? Možná tudy má. Jo, tudy má. Are you okay, princess? I felt better. He saved me from the doctor. Hi, Tex. Do you remember me? I'm not sure that I do. Have you come here to kill her? Why would I do that, soldier? Isn't that why you're all here? I'm here to get her out. Her. But not me. You haven't come for me. No, not you. It ends here. You were with the 6th on Sugarloaf, weren't you? I was? And Naha? Yes, I was. You're Sergeant Jack Kelso, aren't you? Where's your uniform, Sarge? At home in my locker, Hogaboom. War's over, soldier. I know that, Sarge. I'm fighting a different kind of war. I fight for God now. We all fight for God, Ira. In our own ways. Not everyone knows it. Elsa! Are you all right? Get away from her! It's all right, Cole. He doesn't want to hurt her. Ira was with us on Okinawa. What? You know this guy? Don't you remember me, Lieutenant? I remember you. No. I don't. You ordered me to burn that cave, Lieutenant. That cave full of civilians. A hospital. What is he talking about? It was war. For God's sake, I can't be held responsible for everything that happened. I don't blame you, Lieutenant. You helped me to help other people. Ira lost his mind on Okinawa, Princess. Sheldon asked the doctor to help him get it back. The doctor helped me to find my path. And I helped him to a better life. Elsa's going to leave now, Ira. She will be all right. You've helped her, too. Get her out of here. Biggs will help. His exit is nearby. Jack, I need this guy to make the case. Hasn't this poor bastard given you enough? Get out of here now! For God's sake, Jack! What are you going to do? Don't cry, miss. Sergeant Kelso has come to help ease my way. I was proud to serve with you, Jack. Get out of here, Cole! What do we do, Lieutenant? Jesus, look at all the kids! Stop the goddamn screaming! I need to think! And how do you expect to do that, you fucking maniac? They're burned to a crisp! Finish them off. Do it humanely.
We are leaving this place. You do it, Phelps. Get your own fucking hands dirty. I'm out of morphine. Put these people out of their pain. Now! That's an order! Everyone out of here now. Double time! You two get Lieutenant Phelps to an aid station. Weapons team will be blowing this place in 2 minutes. Everything that happened in here stays in here. Do you hear me? I don't want to ever hear another word about it. He was doing him a favor, Elsa. Cole, up here! I'll get this grader first! The water is rising! You're first! Hand her up! Get out of here! You're not Jack! I'm not arguing. You're wounded, Jack! Let me help. What are you waiting for? Jump, Cole! Jump for it! Neměli by správně ty klobouky sundat? Měli, že? We're gathered here to honor Detective Cole Phelps. Cole Phelps was the best kind of man. Hear, hear. A war hero who led his men with true valor. And through his personal bravery achieved one of his country's highest honors. A cop wrongly accused who never lost his faith in the LAPD and the system. God, you belittle his memory. Elsa. Get out of my way, Jack. You call yourself his friend. A detective who fought to expose the evil corruption of the murderous Dr. Fontaine and the rapacious property tycoon Leyland Monroe. Go to her. Will you, Herschel? A reformer who You were never his recognized friend, the need Jack. to remove the odd bad apple from a department right. made up of good men. Herschel? A man who never gave up. Yeah, Jack. Who continued never to his fight enemy. the good fight. I think you knew that, Jack. The fight that cost him his own life. A good husband. A good father. And may I say, a good friend. To určitě. Takže to hodili na ty dva a jeden se veselé dál, co? Proč mě to nepřekvapuje svým způsobem, když je to hlavně noir, že? Takže to hezký konec mi nemohlo. No ale mrzí mě to trošku teda. Ale líbilo se mi to, je to moc hezká hra, moc dobrá hra. Jsem rád, že jsem si to konečně po 11 letech, co mi to tu leželo, zahrál. Celý. Protože když si dávno, jak jsem říkal na začátku, už jsem to hrál, ale moc daleko jsem se nedostal. Na druhou stranu, jednak to otevřené město je tam ale zatraceně úplně zbytečně.
To jste si asi všimli, protože v podstatě v tom městě není co dělat, pokud nemáte nějaký příběh, jakože jedete někam kvůli příběhu nebo kvůli tomu případu, případně nemáte nějaký ten jakoby vedlejší případ, ten pouliční případ, tak v podstatě to město je úplně zbytečné. Jediné, co tam můžete objevovat, jsou auta, které jsou vám stejně relativně na prd, protože vám potom stejně vnutí nějaký to oficiální auto toho vašeho parťáka. A nebo můžete objevovat ty památky Los Angeles, což je jenom jakože hele památka. Jo, takže svým způsobem to otevřené město je tam jenom proto, protože Rockstar to vydával, takže to týmu Bondy dali. A nebo zkrátka to lidi očekávali, že tam bude otevřené město. Tím chci říct, že se od toho jako očekávalo a dalo se z toho vytěžit daleko víc. A za další, co je takový blbý na té hře, možná jste si toho už všimli během hraní, že ať už odpovídáte jakkoliv, jo, kdybych řekl totální krávoviny v drtivé většině případů, tak stejně vás k tomu vývoji toho případu nějakým způsobem dokopou. Jo, že nějak se k tomu výsledku stejně dohrabete. Čím si říct, že nemůžete svým způsobem selhat. I kdybyste všechno odpověděli špatně a nic nenašli, tak stejně se k tomu nějak dostanete, k tomu, jakoby, že ho odsoudíte nebo respektive usvědčíte toho pachatele. Ale jinak je to moc hezký, je to moc dobře napsaný, jasně ta herecká technologie, nebo ta technologie, že to hráli herci a převedli to, bylo vidět, že to někdy úplně nefunguje, že jo, jak jakoby ty postavy dělají takový divný pohyby. Ale jinak si myslím, že je možná škoda, že to jako nevyužili v budoucnu dál. Rozhodně bych chtěl LA Noire 2. A vzhledem k tomu, že teď vyšla někdy remasterovaná verze a dělali VR verzi, tak si myslím, že možná, Team Bondy sice už dávno neexistuje, ale možná by třeba něco mohlo i vzniknout. Vůbec by to nebylo špatný a vůbec bych se nezlobil. Ale zase otázka, jako jestli by to byl Kelso, by byl hlavní postava, otázka, nebo někdo úplně jiný. Taky svým způsobem na druhý zahrání to moc není, protože že si to všechno pamatujete. Jak to dopadne a co se bude dít a tak dále, takže ono svým způsobem to první zahrání jako obvykle je nejsilnější, ale to druhý už je takový hodně nechci říct zbytečný, protože ani vyšší obtížnost třeba nemůžete dát. Myslím teda. Ježiš, to teď nevím, ale myslím si, že ne, že vyšší obtížnost nemůžete dát. Jo, jediný, co můžete, jsou ty pouliční případy, že pokud jste nedali všechny, nebo noviny, což já jsem taky nedal všechny. Kvůli vlastní blbosti. Minimálně u těch jedněch. Jo, takže vlastně svým způsobem, jakoby, když to budete hrát znova, tak tam nemáte nic moc navíc. A jako možná vás bude lákat hledat všechny auta, skrytý a tak dále, ale jako to upřímně jako, to mě teda jako fakt moc netankuje. Ale i přesto všechno je to skvělá hra, mně se to moc líbilo, vím, že jako někteří to taky jako sdílí se mnou ten názor, že to je skvělá hra, ale někteří zase říkají, že to je jako nic moc. Jo, že v podstatě je to taky jakože mech. Průměr. Atmosféru to má dobrou. Ti 40. léta nebo druhá polovina 40. let poválečný Los Angeles je převedený si myslím dobře. Možná, co by se ještě dalo říct je, že ten konec je takový malinko uspěchaný. Že ty poslední 3 případy, když nebudu počítat ten výbuch, protože to je DLCčko, tak když nebudu počítat ten výbuch, tak ty poslední 3 případy, nebo celkově to žhářský, je takový hodně uspěchaný, že? Tím chci říct, že ty případy jsou třeba na 3/4 hodiny, zatímco ty předchozí na tom mravnostním byly většinou přes hodinu a půl trvaly. Jako je pravda, že spoustu z toho zabralo přejíždění z bodu A do bodu B a furt dokola, jo, tak jako to jasně, ale jinak jako byly ty případy složitější, bylo tam víc otázek, víc svědků, víc jakoby důkazů, zatímco na tom žhářským, krom těch prvních 2, to bylo takový jako, že šup, hotovo, konec. Je možný, že z toho něco vystříhli, no. A teď už v podstatě jenom čekáme, jestli bude něco po titulcích.
bych se rád podíval na ty achievementy, ale jak si jsem zatím nenašel, kde se v tom Rockstar Launcheru slavným to dělá. Navíc to mám v němčině, abych měl češtinu funkční, tak kterou jsem musel instalovat po každém spuštění. Ale to jsem vlastně už myslím říkal. Protože ono je to tak, že vám ta hra jakoby vnutí, hele, máš nějakou špatnou verzi, tak si ji zaktualizuj. Zupdateuje to a vy musíte nainstalovat zase zpátky pak tu češtinu. A jakmile to vypnete, tak znovu. Sakra, to mě tak štve, že ten hajzl zase zůstal na... No a tak co jsem čekal zase? Ale že to na ten parchán, protože ho nemohli odstřelit někdo, jen tak jakože omylem zbloudilá kůlka. A myslím si, že i ten Peterson nakonec se skorumpoval. Chtělo by to druhý díl, fakt, že jo? Jo, vlastně ještě, co bych mohl zmínit, je, že na počítačích to jde fakt, pokud nemáte fanouškovský patch, tak to jde fakt otřesně. Tady tahle původní verze. Já si myslím, že v té definitivní, nebo v té remasterované už to spravili, si myslím já. Ale tady v té skutečně původní verzi z roku 2011, která byla konzolidní jak blázen, tak viděli jste sami, že to jede ale no vlastně neviděli. Jo, viděli v jednu chvíli, jak se nemohl ten papír zaškrabat. Protože ten vzkaz jakoby přečíst si, protože tam furt vzal tušku a zase ji opustil. Tak tam jste chvilku viděli, jak to jede originálně na počítačích, loknutý na 30 fps a úplně totálně hrozně to jelo. Naštěstí se přiřítila banda fanoušků, která to fixnula a to se mě překvapuje poměrně snadno, jako. I když nevím, jak dlouho poté to vyšlo, ale fakt na počítačích originální verze jede příšerně. Příšerně. Takže to jsou svým způsobem taky takový bonusový, minusový body. Ale když si stáhnete fanouškovský patch, jo, tak jste v pohodě. A jedete úplně krásně. To je super, jako, když si vezmu, když si vzpomenu, jak jsem to tenkrát s nadšením donesl domů, abych zjistil, že mi to nejde ani spustit. Protože já jsem to viděl někde hrát na YouTube. Myslím si, že to byl DSP. To tenkrát ještě jsem si myslel, jako ten člověk mě naučil docela angličtinu, nebo respektive prohloubil mé znalosti angličtiny, když jsem ho sledoval. Ale to bylo někdy v roce 2010-2013, kdy byl ještě relativně normální a nebyl z něho takový debil, jako je dnes. Ty bro, teprve teďka máte herce napsaný. Ty měli být na začátku, sakra, ne? No ale tak jsem ho viděl, jak to hraje, protože tenkrát to vyšlo v Americe. Na počítačích to myslím vyšlo o trochu později. Tak jsem si to značení donesl domů, jakože udělal jsem vlastně ještě ten rozbalovací koutek. To jsem ještě točil rozbalovací koutky, protože jsem kupoval fyzický kopie her. Teďka tady mám spoustu krabíček s DVDčkama a nevím, co s nima mám dělat. A to ještě naštěstí jsem kdysi dávno. Teďka mě to svým způsobem malinko mrzí, protože je to hezká historická, jakoby historický artikl. Ale tenkrát jsem ještě měl spoustu krabic těch velkých, ve kterých se dávaly hry tenkrát. Pamatujete si někdo takový ty velký krabice, uvnitř CDčko, manuál a všechno možný. Tak to jsem měl tady taky, ale už mám jednu jedinou krabici, jenom protože byla dobrá, tak jsem si ji nechal, abych do toho dal všechny manuály. Ale jinak jsem ty krabice vyhodil. A to mě teďka svým způsobem malinko mrzí, protože ono je to neskladný jako prase, ale bylo to jako hustý, že jsem to měl něco takového. No, ta písnička jde od začátku zas. Some folk would
si přiznám, jenom čekám, jestli je na konci nějaká kascéna ještě. Po těch titulcích. I když samozřejmě jako ty titulky si myslím, že jsou pevnou součástí té hry, protože ti lidi si to zaslouží. Většinou teda, pokud... No svým způsobem i když je to nějaká totální sračka, tak si zasloužíte vědět, kteří lulini na tom dělali. V tomhle případě si to ti lidi zaslouží z toho pozitivního slova smyslu, že jako víte, kdo se na něčem takovým skvělým podílel. I přes všechny neduhy, který jsem vyjmenoval. John Bobek? Člověče, potomek nějakých emigrantů. Bobek, hezký. Pochybuji, že to má něco společného s Pavlem Bobkem. Bude jenom zhoda jmén určitě. A male pedestrian, aha. 5 vždycky jich bylo. VK? Tak to je dobrý jméno, VK. VK. Bože můj, co to je za řazení? Proč najednou jsou chlapí? A teď zas ženský? A teď zas chlapí? A teď zas ženský, ale... Proč to máte tak blbě? Oběť v jeskyni? Nebo ne, to bude spíš oběť zasypání, to ani nevím, o koho šlo. V Londýně natočený. A i ty jazzové skladby. Taiko recording session. Jo, to budou určitě ty jasně, ty japonské melodie. Ty byly natočený v Tokiu, hezký. Claudia Brecknerová to zpívá. Ty bude dokonce sehnali i originální nahrávky rádia z roku 47, jo? To jsem ani nepostřehl. Jako jasně, beru, že ty skladby, které tam pouštěli v rádiu, byly originální, ale že tam dokonce Charlie McCarthy Show, původně že jo, z 19. října 47, odvysíláno. Tohle je třeba doba jako hudební, kterou já vůbec nemám propátranou, 40. a 50. léta, jako z 50. let maximálně tak Elvis. A nebo něco, co hráli už potom v Bioshocku třeba, ve hrách. Jo, Bioshock 2 a tak dál. Ale jinak jako vůbec člověče hudebně 40. a 50. Vlastně rock'n'roll začínal v 50. letech. No dobře, ale znám pár že, těch nejslavnějších rock'n'rollových skladeb. Ale nějaký takovýhle jazzíky a tak vůbec člověče, vůbec. A nebo tím spíš hudbu třeba z 30. let, vůbec netuším, tyjo. Jako jasně, vím, že jazz se hrál a blues a tak dále. No, blues asi ne, spíš jazz hlavně. Ale nějaký jako skladby, že bych věděl, ty brďo, moc ne.
Kůř tu cigaretu, dobrý název skladby. A, že by už jsme na konci? Motion scan, no, moc se nepoužil, že, od té doby, nebo aspoň o tom nevím. L.A. Noire používá Havoc Engine. Ty brďo. A vlastně to byl 5 let starý tenkrát, tak to zase není tak dávno ještě. Dneska už je to trochu jinak, no. Jasně, nesmíte redistribuovat. Jo, to mě, ale o tom už jsem asi to už jsem 100% mluvil, když vidíte tohle video. Četl jsem na internetu, že Polda 7 totálně dojíždí na Pirátech. Že si to koupilo strašně málo lidí. A když jsem viděl, že na Steamu to hrál 570 lidí v jednu chvíli nejvíc, v tuto chvíli, co to říkám, tak jako si říkám, struck the sparks, you fire the flames in me. And now my heart's a blazing ruin. You say that you were on. No, dočkali jsme se. How about this for a headline? Guess which former 6th Marine hero has been promoted in the LAPD? No idea. Well, could be anybody. You give up? Tell us or hand over the fucking paper. The Shadow, boys. Our very own Silver Star winning son of a bitch. Phelps? You didn't die, Jack. He did just fine, and that's all we're going to say about it, right? The one and only. Look at this picture. Golden boy getting his badge, wife and kids in tow, and looking awful humble in the process. Well, he's that phony bastard. I wonder if they've been holding my job for me after all this time. What job was that? Mechanic. Ain't you seen all the war bond movies, Sarge? All the best mechanics is women. You're gonna have to work as a gigolo from here on in. I was a bus driver in Santa Cruz. You know, no pictures in the papers or medals for me, though. I can't believe I just went through Petaloo and Okinawa just to go back to being a washing machine mechanic. How is it that jerks like Phelps get it all? It doesn't have to be that way, guys. What are you talking about? It's always gonna be that way. Do you have any idea what you guys are sitting on? Yeah, a ship full of Army surplus. You're sitting on surplus morphine. 2 tons of it. Can you imagine what that's worth on the streets? Hundreds of thousands of dollars. You're shitting me. I'm not. You're talking about stealing it? Keep your voice down. Do you want to have us all thrown in the brig? God damn it, Sheldon. You want to go into the dope business? No. I want to be in the peace dividend business. What is that supposed to mean? It means I want the guys who fought for a better future to get some share of it. You interested, Jack? Come on, Top. We could all get out from under. Oh, it's the chance of our lives. It's everyone or no one, boys. I'm not having a bar of it, Courtney. You may be the bravest person I have ever met, but I swear to God, trouble follows you around like a pet fucking dog. I thought you wanted to try for medical school. So what do you want, Jack? What's the future got in store for you? You guys were all heroes in the war. Every single one of you. Even if your next door neighbor or your wife never know it and don't give a rat's ass. Fuck Phelps and medals and citations and parades. Fuck the public who are bored with returning GIs. I have nothing but respect for what you guys and the rest of the 6th have done. You go through with this, and you'll be nothing to me. Jasný, no. Takže takhle to celé začalo. A to už je tedy oficiálně všechno z L.A. Noire. Samozřejmě případy, všechny tyhle případy, které jste tady, jsou v němčině teda, teďka tady napsaný, ale to všechno je zakomponované do toho příběhu.
Jo, že to není tak, že teďka byste museli extra procházet ty případy. Jak to hrajete, tak všechny ty případy tam jsou. Takže já vám děkuji v tuto chvíli za pozornost. Díky všem, kteří to sledovali. Mějte se krásně, doufám, že jste si to užili. Já určitě. A příští týden nashledanou.